Ahoj, lidé dobří. Vidíte to, co tady mám? Nádherný kus uzeného kolene. Bez kosti. Je to kilo 25. Tak ho takhle sugeruju do našeho papérnova hrnce. Zaleju vodou. Počítám, tahle jedna konev bude málo, že udělám ještě jednu konev. Takže jsem zalila 2,5 litry vody. Teď ten hrnec zavřu a to koleno uvařím. Tak a po 2 hodinách masiko je uvařené. Tak, lidé dobří, tady máme porcičku poctivou. Já ráda kremelskou neboli kremšskou hořtici, křen, chlebík. Dívejte, jaký kus masa ještě tady je. No a ještě vám musím ukázat takovej hrnec bytelného uzeného vývaru. Takže máme na týden celá rodina co jíst. Uzené vařené koleno. Dobrou chuť!